Ahoj, já jsem Xero, vítám vás u dalšího videa. Uh, tohleto video bude, nebo z názvu, uh, je to narozeninový speciál, uh, žádný tank nebude mít v tomhle v, tý, v, v tomhle videu narozeniny nejbrž já mám dneska narozeniny uh, to znamená 6. listopadu je mi fucking 20 a uh, to znamená, že jsem pro vás chtěl vymyslet něco speciálnějšího a shodou náhod se mi dva dny zpátky uh, povedly tři velmi pěkné bitvy po sobě, jak jste si z názvu videa asi taky už přečetli. Uh, je, německý metko, který jsem nedávno uh, jsem získal, uh, myslím si, že s, jo, uh, kupal mi jako tam, myslím, při nějaké příležitosti. A zatím na to mám teda takovýhle staty, uh, 71 bitev, 2,5 tisíce damage, zatím musím zaklepat uh, top 1 uh, v EU na v za 30 dní. Takže to by bylo fajn přestávět se udržet. A povedli se mi dva dny zpátky dopoledne tři krásné bitvy po sobě. E, tady na časech vidíte, že ty bitvy jsou fakt drán po sobě, e, ty čase v sedí e, a jsou to teda všechno 3 MK a ta první bitva rovnou bude i průběhově velmi zajímavá. Tak jelikož tohleto video bude delší, to, tak se pohodlně usaďte a e, přeji vám příjemné narozeninové pokoukání. Začneme teda tou první bitvou 1011, je to nejdřívější a je to na pouštních pískách. Celkově tady v těch, v těch, bitvách uvidíte to, jak je ten stroj strašně flexibilní. Kombinace silných vlastností toho tanku z dělá jedno třeba top 5 až 10 desítkových, pardon, osmičkových medek. A v téhle týmětě mi opravdu jako sedl. Ten tank je po velmi pohyblivý, uh, má dobrou akceleraci, dobrou maximálku, Celkově se i rychle otáčí. Uh, má troll armor, předu dokáže něco bouncnout. 10% deprese v kombinaci s dobrým dílem, dobrým DPMkem. Uh, je to fakt dobrý tank. Uh, takže tadyhle na, uh, na pouštních piskách tak jsme se rozdělili s metkama samozřejmě doleva a objevil se tady Emil a stoková 34 jednička. Stoková 34 jednička jako bohužel i stoková 34 jednička má tvrdou věž, no já jsem to spíš trefil blbě, to byla spíš asi moje chyba. No ale tu pak nějak jeden řeší, tak netka tady mám nějaký, nějaký rány zadarmo. vzadu 34 ka nabím Adro, opět rány zadarmo, Měl jsem, myslím, teďka trochu kliku, ta 49. podle mě střílela po mně a prostě se netrfil, Já jsem tady bohužel taky prodal jednu ránu. A e, aktuálně teda ten flank tak nějak trošku prohráváme, protože když se podíváte na minimapu, tak celý jejich tým je prostě za kolem a nalevo. Naš teda taky, ale jsou hrozně vzadu. Enemy pušou, e, aktuálně tu máme horší pozice, protože proč je to umřel, tak to znamená, že nás tu míň a fulápe Emil, <coughs> takhle v haldown v prostředí není jako nic, co chcete. No, objevil se tady anihilátor, který zabil tenáš uh, ten náš tank, zbohu jedno hápku, já jsem se teda doklepl. A aktuálně můj plán byl takový, že to obědu dostanu se sem na enemy camper post a budu trestat ty tanky dozad. On to je docela dobrý plán, protože jak vidíme, tak enemy pušujou a pušujou po té vlastně vnější straně těch dun, to znamená, že já na ně uvidím. Uh, tady tím pádem můžu začít střílet tu takovou 34 jedničku. Napravodím Drákulu, který mi zatím nějak nemůže ublížit, ono jako takhle bude probíjet docela špatně. Ta věž toho muce, takhle ty slabší penědila fakt jako dokáže odcinkat, Tady bohužel se mi zhoupnul tank. Znamená, že jsem to Drákulu nedopl, ale teďka už jo. Aktuálně teda to je 2v3, zbývám já, zbývá náš Anihilátor, a nemá má 49, 34 a Emila, uh, osmičkovýho. Což není asi vůbec dobrý, protože oni mají dohromady ještě hodně HPček a Emil je prostě jako lepší než Muc, jako tak, jak ve všem. To znamená, že uh, já teďka jedu pomoct tomu Anihilátorovi, T tady týpek píše report Muc, tak uvidíme, zatím mám teda jí jenom 14 damage a od teď ta bitva začne být fakt zajímavá. Uh, Plán v takovýchhle situacích, jinak na které samozřejmě anihilátor mi bude nadávat, druhý taky, v, tom, v této situaci, kdy máte proti sobě dvě nějaké heviny, které jsou relativně pomalý, nebo vy jste prostě výrazně pohyblivější, tak si je musíte prostě rozdělit a ustřílet zvlášť. A to se perfektně dělá přesně takhle na důn dun na tím terénu, kde prostě můžete si různě zajíždět za ty duny. Ideálně když máte gan depresy, tak různě si to objíždět a hrát si s nima. A to je přesně to, o co já se tady budu pokoušet teďka. A já jsem měl kliku, že mě ta 34 netrefila. A uh, tady bohužel jsem mm, myslel, že mi bude stačit depresa, nestačila na to Emila. Takže jsem myslel ráno a teda teďka musím opět ujíždět trošku dál, protože, tady je teda pěkná ráno, bohužel Emil mě trefil. Tady je pěkná rána do toho Emila. 34 mě znovu mysnula, to byla klika a vím, že ten Emil má dvě, to znamená, teďka mi dal tu druhou, teďka tu třetí a v tenhle moment ten Emil nabíjí. Já bohužel tady asi budu ještě nucen schytat od ty 34. -ky. Naštěstí on se na mě nestihl otočit, já jsem se tady pojistil, ten killshot na toho Emila bohužel tady mi dal za nepříjemný high roll 461, takže mi nechal 11 hápek. Já se o něj teďka nesmím zramovat, už mám 4 killy, nechci to prodat. Tady jsem se pokoušel o detrek, on naštěstí znova netrefil. A použil tady já taky ne. A to mi teďka trošku znepříjemnilo si situaci. Já mám strach, že kvůli tomu adrenalinu už bude mít nabito. Um, a teďka ale mám... Tady je úplně skvělá, skvělá prostě pozice. Protože ta duna je tady udělaná tak, že já jsem na tom vnějšku. Můžu tady jezdit. A on tady buď prostě bude muset před, to znamená, že riskuje, že si ho treknu, nebo tohle prostě je prostě pro tenhle ten tank dobrá pozice. A já jsem teda čekal, že ten týpek prostě bude na mě chtít píknout přes tu dunu. A já jsem chtěl teda treknout tady. Rána přímo do pásu nedala detrek, to bylo velmi nepříjemný, ale on mě naštěstí znova bouncnul. To znamená, teďka jsem ho měl na tři rány, teďka už jenom na dvě. A teďka krásný blafáček, dávám ránu, objíždím, to bylo nádherný ten konec, to se musím pochválit. Dorážím, pátý kill. Tady na mě spadla ta věž a v moment, kdy na mě spadla ta věž, já jsem měl smrt před očima, protože kdybych umřel na tu věž, tak já nevím, já asi bych tu ruvoty instaloval. Takže první bitva, nu pomoc, uh, hnedka takovýhle pěkný kerry. Mčko válečník, uh, high caliber, redly, 1255 base, pěkný výdělek. Jo, mucík je, mucík je v pohodě tank. Uh, Hnedka, co jsem tu bitvu dohrál, tak jsem si řekl, dobrý, tak povedla se pěkná hra, třeba se povede ještě druhá. Povedla se tato námořní hranice. A námořní hranice je taky docela dobrá mapa pro tenhle ten tank, protože na této na mapě celkově profitují pohyblivý tanky, protože můžete rotovat z midu nahoru, objíždět si to a tak. Je to velká mapa jsou tu možnosti hrát. Na deprese, na spotting, na, na, na různý prostě způsob. Já jsem tady klasicky byl chviličku afk protože jsem odepisoval na Discordu nebo tak něco. Tak jsem tady přišel o pár vteřin a teď si nepamatuju, jestli mi to bude stát nějakou ránu na midu. Ale ono to není v podstatě asi moc důležitý, asi. No, každopádně, 49 teďka spotne ten cross. Zatím tam nic nejede. Už tam jede veka vzadu. A druhá veka vzadu. Jakáčka, jedou zodpovědně a samozřejmě asi čekáte, co se stane, oni, mi, oni nám tam prostě jako začnou píkovat. Jednetka tady uh, startuju hru pěkným rolem za 200 pádio. Ten reload toho muce těch 5,6 vteřin je velmi příjemný. Uh, to znamená, že máte tak přes 10 ran v minutě. Uh, to DPMK je hodně fajn. Já teď z hlavy nevím, nějak 2000, 400, nechci kecát, určitě, jestli někdo víte, tak mě do komentářů určitě opravte. Uh, každopádně nechal jsem teda mit, mid, midem a začal jsem se věnovat teda tomu jižnímu flanku, uh, té pevnosti nebo co to je, kde prostě začal jolovat Alientu naši 49. Uh, já nabím Adros, Adrem 47 Reload je fakt jako hodně pěkný DPM -ko a tím pádem jsem tady zlískal to Aliena úplně za free. A to CDC to už má teďka tak nějak taky spočítaný, protože na něj pojedou teďka tři tanky. Hmm. Takže CDC. Tady mu dám takový docela ESL gamer track za jízdy. To bylo docela hezký, tady jsem bohužel už nestihl ráno. No a vidím, že to 49. Takže opět za jízdy. Ten moc za jízdy má docela velký kruh, ale z nějakého důvodu to dělo fakt trefuje. Takže 49 je 3 shot teďka, Shot. On mi teda bohužel dal, dal ránu, ale já jsem si doteď držel full HP, takže mě to nějak netrápí a já ho teďka stihnu střílet, než on zajede. To je to DPM, je prostě jako velmi v pořádku. No, 2000 damage, 2 killy a nekončíme. Full HP, VKB, skoro full HP, VK, stovka. VKBčko, nějak jako neřeší, že ho farmin do boku. Um, jako jo, no gun Lá, jako tato ta bitva, byla prostě. Farming Simulator. No jeden na mě IS6, která vypadá tak nějak ale trošku zmateně, já jsem mu tady zkoušel dát uh, CR do weak bohužel jsem se netrefil a teďka on to zahrál tak jako prapodivně, že já si tady s ním, já jsem pohyblivější tank, já si tady s ním můžu dělat jako cokoliv chci kolem ty 49 -ky. Trošku jsem se stakl, naštěstí on mi tu ránu nedal, já jsem se, se snažil mu dát ránu, bohužel bouncenul jsem, o, on vystřelil, takže já teďka na save můžu o, mu dát ránu nebo dvě, No už mám 3k ještě tady furt jsou HPčka, takže ještě si tady nabídnu do té IS 6 No a VK stovečka tady dole. Uh, já jsem si ale řekl, že teď můžu střílet úplně, ale úplně zadarmo tu IS 6 Zkoušel jsem dorazit to CDCčko, bohužel mi zajel, takže jsem tady ztratil trošku času. Uh, na tu IS 6 která mi dala ráno a v tenhle moment hry to už je úplně jedno. Protože to CDčko umřelo, a já se jenom teďka pokusím drazit tu ještě bohužel jsem to nestihl. Takže za No... velmi krátký čas, uh, skoro 4000 damage, uh, ten battle time 3, min, 3 minuty 20, velmi jako easily, MK spojenec, uh, opět pěkná pěkná hra. Uh, Můc se celkově hraje jako no, pěkná efektivita střelby, dokonce nějaký spot, velmi pěkný, velmi pěkný kredity. Uh, Může se velmi dobře hraje jako support tank, rozhodně s tím jako nechcete vést push, hlavně jako když jste low tier, ale rozhodně to je velmi dobrý support tank. No a když se mi povedly tady ty dvě bitvy, tak v momenty, kdy jsem je zahrál, tak jsem si, nebo no po té druhé bitvě, jsem si říkal, tyhle, tak mi se povedly už dvě, tak jsem si obě ty bitvy screenshotnul, jestli se mi povede ještě třetí. Ach. Asi bychom tady u toho videa nebyli, kdyby se tenhle ten kanion nepovedl. Že ano. Takže, uh, opět, ideální mapa na tenhle tank, ideální matchmaking na tenhle ten tank, tady v těch třech bitvách mi RNG přálo sebe víc mohlo. Uh, pojedu na mid, klasicky, mám 10 stupňů deprese, mám dohled, to znamená, že tady budu mít doufám nějaký rány úplně for free, no a... Uh, jedeme. Matchmaking je takovej, že mají teda Emila, což je velmi nepříjemná mají to což je taky nepříjemný. A mají anylátor, což je prostě pro papírový metko, jako jsem já taky nepříjemný. Protože annihilátor dokáže fakt jako kousnout. I když probě třeba jenom dvě, tak furt je 400 a je to, je to fuj. No se Helsing. Opět uh, rána teda bez damage, pouze strekem. Trošku škoda, že ho nikdo netrefil, aspoň když jsem ho trekl. Opět dvě rána pouze s trekem. Ono, jak je tohle teď je malý kaliber, tak to potřebuje potřebujete trefit trošku líp, aby to dal přes ty pásy damage. Takže tady opět hnedka dvě rány, Helsing mi dal jednu ze dvou, takže zatím výhodný trade. On se teda opravil z toho treku a já jsem tady teda pokusím dát ještě ránu. Jestli se mi bude nějak píkovat, ovšem ta 29 ho zabila. No rána a dostal jsem nepříjemnou uh, úplně zleva Teďka koukám na matchmaking, přemýšlím co to bylo, možná ta pantera No a já tady teďka hraju na tu medu docela opatrně Protože samozřejmě Můžu dostávat crossfire právě od té pantery zleva, jak jsem říkal uh, Můžu overpeeknout mid, dostat z midu od toho léva Takže já tady teďka se jenom tak nějak motám, nic moc nedělám No a Emil tady dělá chybu, ukazuje mi bok věže, neho dorážím. To bylo hodně dobrý tady zabít Emila na midu. No a vidím, že Pantera jede. Pantera jede, tak si ho objíždím, tak aby... Jako byl zmatený, musel koukat na víc tanků. Uh, myslím si, že má poškozenou munici. Nebo jsem se překoukl, teď jsem nejsem být jistý. Uh, Dávám teda tady ránu, mám nevýhodnější pozici, on na mě podle mě ani nezvedne moc dělo a on má strašně papírovou věž, takže já ho můžu tady párat. Muc má, uh, myslím si, že 212 APP, ne, což je velmi příjemný, stačí to na většinu na většinu tanku na osmičce a 29 teda tady doklepala, pravděpodobně hečkem na zadek tu panteru. O skore 3-0 mám jeden kill, uh, 2,1 000 damage a Leo s velkým dělem mě tady teďka bounce nul. Myslím si, že to bylo hečko, zničil mi teda Wingle Spiegel, Což mě nějak ne, jako ne, ne, netrápí, strstal jsem, jsem ho za to smrtí. No a je tamhle ještě lvíček nahoře, takže tady se mi povede dát ránu Dolvíčka, lvíčka. Hezký 281, uh, bohužel jsem nestihl killshot. No, zbývá Prožeto a anihilátor. Ten anihilátor tak nějak nepletul se celou bitvu? Nesvítil, nejsem si teďka vůbec jistý. A to to jelo někam sem do těchto míst. To znamená, že já jsem pohyblivý, já ho zkusím nějak dohnat. Uh, jedu, koukám, zatím stále nic nenacházím. V těchto těch fázích by měly ty replay umět nějaký zrychlení, protože to je pak zbytečně, zbytečně uh, nudný, tady ty přesuvní pasáže. No a hledáme anihilátora a uh, proč je to? Kde myslíte, že anihilátor a proč je to budou? Ano, budou si mydlit e, peníky v růžku do křížku. Takže Anihilátor mi dal teda jednu ránu, to mě nějak netrápí, budu se snažit fokusovat pro Jeto, který mi může dávat nepříjemný damage. Taky že dál, ale tady bohužel teda ten Anihilátor mi vyjel před, rán, před tu ránu do toho pro ale protože to repíklo špatně, dopínám. No, mám tři kily do boku tady annihilátor. Anihilátor, e, zkoušel jsem mu dát track, bohužel jsem ho nedetrackl. Zkouším druhou ránou dát track, což se už povedlo, to znamená hnedka tady nějaký asist ještě ke konci a dopínám. Takže třetí bitva v řadě, 4 kg, 4065 damage, třetí MND, k tomu ještě válečník High Caliber je ostrostřelec, 1378, uh, base Expo 600 assist. pěkná hra, zase pěkný kredity, vydělává to pěkně ten moc. A myslím si, nebo stoprocentně jsem, jsem měl zaplý fialový boostery na kredity, ale i tak pěkný kredity. Opět efektivita střelby, myslím si, že je úplně stejná jako v té minulé hře. No, a to by byly tedy tři, tři emenda v řadě s mucíkem. Um, doufám, že se vám tohleto video líbilo. Uh, pokud jo, tak mi rozhodně napište do komentáře, uh, co si o tomhle videu myslíte napište mi do komentáře, se vám, nebo kolik se vám povedlo nejvíc emek v řadě. Napište mi schválně do komentáře, kolik se vám povedlo nejvíc emek v řadě. A děkuji všem, co jste dokoukali video až sem. Chci moc poděkovat členům tohoto kanálu, kteří mě velmi podporují. Moc krát vám za to děkuju, Pokud byste se taky chtěli stát členem a odemknout si tak exkluzivní výhody, tak navštivte odkaz videa a hnedka první, teda popisek videa a hnedka první odkaz. Po rozkliku se dozvíte všechno. Předem moc krát děkuju. Moc děkuji ještě jednom členům za podporu, pomáhá mi to dělat víc a víc kontentu. Tak, dobrý, uh, tak jo. Hm, mějte se pěkně, moc krát děkuji za sledování. Hoďte tam ten like button, jestli se vám video líbilo. A vidíme se u nějakého dalšího videa nebo streamu. Uh, jelikož to video vyjde teďka nějak, tak pokud na to video koukáte, hned po tom, co vyšlo tak pravděpodobně za chvilku, co tohleto video už je online, tak zapnu stream se 121 Bčkem, který je teďka v obchodě za 15k, což je docela velmi, dobrá cen, velmi dobrý poměr cena výkon, takže rozhodně prostě můžete dorazit na stream. Tak jo, mějte se pěkně a zatím se mějte. Ahoj.